dělat, to vůbec nevadí. Co se týče střechy, tak tady to i vidíte, že v téhleté části si myslím, že tady by ta střecha trošku chtěla opravit. Jo, buď to přeložit nebo opravit, ale ty tašky ty jsou tady původní. Takže tam si myslím, že by to stálo za to časem dát dohromady. Jinak, dům je částečně podsklepený, sklep má asi 16 metrů čtverečních. Měl tady být dneska původně i pan majitel, ale bohužel ho povolali do práce, takže musel odjet. Tak, dřív byl vstup do sklepa vlastně tady z té chodbičky. Pan Šouzo zrušil a teď se dá jenom vlízt tady tím okýnkem do sklepa. Ale jinak je to sklep vlastně, který dříve to uměli, sklep, který v podstatě celoročně zůstává tam tak nějak stabilní teplota, takže třeba na uskladnění, já nevím, jablek, nějaký zeleniny a tak dále, takový to základní, tak vám to tam vydrží. Co se týče těch různých prostor, sice je tady topení, rozvody jsou nový na topení, to tady vidíte i plastové trubky, není tady dokončená elektrika, jo, což tady i vidíte. Jo, nevím, jestli tady jsou vlastně vysekaný ty původní dráty, které tady byly, tak potom, když by to tady dělal elektrikář, tak ten už to určitě udělá systematicky, ne, že by to bylo tady nějaký takovýhle vlnobytí, že aby... Jo, to už jsem dělal v tom svém bytě taky, no. Jo, sám jste dělal taky. No, já jsem dělal ty díry, pak ze strýce je elektrikář, takže ten mě to pomohl natáhnout. Jinak je domluveno s majitelem ve chvíli, kdy ten dům než se prodá, tak tady všechno z toho domu má být vystěhovaný. Jo, takže musíte si odmyslet všechny ty věci. Zahrada saháš kam? Tady jak je ten plot, jestli vidíte, to se pak podíváme na tu zahradu. Tady vidíte ten drátěný plot, ten vidím. To pletivo, tak k tomu. Jo. Jinak ta zahrada, když je zelená v létě, tak vypadá hezky. Jo, samozřejmě trošku upravit by to chtělo, ale jinak v létě to tady bylo pěkný. Jo, to jsem viděl na těch fotkách, no. Právě natočím, aby to pak viděla ještě manželka. To taky musela do práce. Jo, takže bohužel. Jo, kdyby, jak říkám, potom kdykoliv lze domluvit ještě další prohlídku, nebo když byste sem chtěl třeba přijít i s někým, co se týče stavby, elektriky a tak dále, s instalatérem. Jo, není problém se domluvit. To myslím, že jim bude stačit, když jim to ukážu na tom videu, nejhorším. Jo. Tak ono někdy je lepší, když to vidíš, že tady máte ještě právě klenutý stropy. To je ta původní vlastně část té stavby, někdy z roku zhruba 1930. Jo, to bylo takový ty prasečáky. Tak ono většinou to bylo, že to byla bytová část částečně, že jo, 2-3 pokojíčky a že to bylo spojené třeba s chlívkami. Koupelna, ta je tady původní ještě. Jo. Jak říkám, tenhle ten dům má hlavně výhodu v tom, že se dá tady mnohé předělat a upravit k obrazu svému. To s tím počítám, když už. Takže nemusíte tak přemýšlet nad tím, co kde vybourat a předělat nebo nepředělat. Tady jsou vlastně jenom ty kamna, tady kotel žádný není. Tady je vlastně elektrický boiler, co se týče vody. Takže ten vchod zadělal, jo, ale je to všechno vařený takový horkou. Mokraj. Celý sklep i vlastně vyvýšený přízemí, plíseň, všechno se jim tam natáhla, takže nakonec to všechno zase vrátili do původního. A do roka jim ten dům vyschnul. Se mu prodražilo teda trochu. Prodražilo, to ano. Ale zase udělali tam potom jakoby lepší drenážní jímky, tak aby i kdyby třeba došlo, že tam měli v blízkosti domu, měli potok, tak kdyby došlo k nějakým povodním, tak aby to tu vodu chytilo a aby neměli vytopený dům. Jo, tím, že tady ta zahrada je vlastně teďko hodně vyšlapaná, protože
Mají tady husy Jo. a slepice tady byly, ale záleží, co vy tady pod budete chtít mít. Jestli zahradu s trávníkem, tak si myslím. Zase na druhou stranu by pak tady mohl být hezký trávník, protože je to tady dobře od těch zvířat pohnojený. To je má zkušenost takhle určitě. Jo. No.